No volej. Hej, šáhni si tady jak Jen. Ano, tak sladky za to budeme jít se dokoží. Uděláme sír. Jo? Sír. Volej, i ty volej. Nejdu, ale přestaň, ty pojď domů. Je domů. Ale pojď domů, ty vole, ty pojď jít, na co se vařilo. A chceš vatku, mám přijít za tebou. Nedáš pokoj. Joj. Aj, čo? Nedáš pokoj. Hej, řekni Boha. Pane můj bože, ta ona dostala 5 vysvědčení, já ti dám bombu, že záracha budeš mít a celý den se budeš učit. Mě to nezajímá. To je moje slovo, ne tvoje. Ne se budeš říkat ne. Nedáš pokoj. A ty? Seď u ní. No. Já. Nech si gumičku. To jedu taky, jo? Nech jí, no. Dej gumičku. Teďka udělám, jo? Teďka udělám. Hele, cigánka, rozpustí si vlasy. Tak to bude nadávat, ne? Jak ty cigáni ze Slovenska.